Nejste krásné. Takže on je, vidím, že to nezavrzde, má vyprdlik. A on měl nějakou kožní chorobu, něco chytil, nevím co. Já jsem to diagnostikoval jako dermatofytózu, to je nějaká choroba, která vzniká z nějaké houby. A tak... Koukej, co jsem si včera přivezla z kozí farmy. Po rozhovoru s panem Vlčkem jsem si vybrala samé dobrůstky. Kozí sýr typu Camembert, takový ten s tou plísničkou, jak hermelín skoro. Čerstvý sýr s pažitkou, kozí sýr balkánského typu. A kozí kefír, 1 litr. Se těším, až to vyzkouším. Valety si dáš taky, nebo co?